Teď jsou dalšího dílu Hearthstoneu. Ahoj, vítejte v aréně. Náš první souboj začíná teď. Karám. Ostatní si asi schováme na později. Proč? Můžeme si je schovat. Abych si zkusil vytipovat nějaký čas, kdy hrajou lidi, kteří to moc neumějí. Mně přijde, že to o víkendech... Tak, že hrajeme my, ne? O víkendech hrajou lidi, kteří to moc neumějí. Večer to bývá nebezpečný obšední dny. Někdo ví, chtěl by to udělat statistiku. Měli bychom si dělat statistiky, kterou dobu jsme vyhrávali a prohrávali. Takže se to dostáváme jednička, dvojka, trojka do začátku, to je docela dobrý. Tohle co? To je ten... Necháme si to, ne? No, nechci to. Dobrý. Jdem. Když po něm zahrajeme tohle, tak si ho můžeme vrátit do ruky a zahrát znova. V příštím kole pro dvojnásobný náhodný efekt, to je hrajevo. Dostali jsme ten štít, to je dobrý, na začátku. Jsem první den. Pozdrav, tak, a jeden. Nulový útok. Zdržovací taktika nasazena. Teď něco útočního by to chtělo. Tohle vám vrátí toho obránce do ruky, když tak děláme. To nedělej. Tohle to zase zkusíme, jo? Stop. To znamená, že když se o něj trošku zraníme a pak se nám podaří zautočit, tak to bude solidní. Ale nesysli, já taky něco hraj. Já to, když jsem zahrál za plnou manu. A ty ne, on. No. No. To bylo hloupý hodně, bych řekl. Tohle byl zabil. No, ale co měl dělat jinýho, že? Tak se čupni. Tak tohle, posílíme se, jo? No, posíl se. Nemáme nic, na vidí fury nemáme nic. No, a teďko... jak to udělat s tímhle? Můžeme si případně dát minci, kdybychom chtěli. Co to je za ty tři? Uděláme to. Dělej to asi. Máme prostě volný prostor, jo? Převahu na tom poli. Ale teď se nemáme o koho zranit, ne? No, to stejně je, jakoby už znova neplatí. Jenže prostě zatímco jsi zraněný, tak to jede, to není jako berserk. Normální, který dostává při každém zranění plus. Minuloval nám to naší výhodu. To je špatný. Co teď? Tak ho vrať do ruky. To bychom mohli, viď? No. Máme pak ještě nějakou dvojku, kterou můžeme zahrát. Nemám, můžeme si chytáhnout kartu. A nebo můžeš dát potom tu mince a zahrát dáme tu trojku. Tak to bych chtěl zahrát nejdřív. Tak to udělej. Ne, nejdřív ji zahraj. Za tohle bychom už měli dostat, viď? No. Táhni. Vytáhneme ji. No a teď táhni tu dvojku. Vrátíme si ho do ruky. Tak. No. Dobrý. Vyvíjí se to zajímavě. Opravdu zvědavé, jak tohle dopadne. Určitě on dobře, otázka je pro karty, koho. On bude mít taky dobrý karty. Má v zásadě taky náhodně zvolený z dobrých, špatných. Různých. Ale to, na to se těším. Jo, na to se netěším. Tohle ještě tak obětuje na toho. S tímhle to asi zkusíme vytrénovat. Tak to bylo jasný, že nám ho zabije, ale to zakouzlí. To Nino. Držuje to Nino. Rozbíjí tady střechu zatím. Obránce silnej, no ale... My když zakouzlíme dvě karty, tak ho porazíme toho obránce a přežijeme. Takže dvě karty je náš cíl. Můžeme zakouzlit dvě karty? Můžeme.
Jaký? 4-1 můžeme zakouzlit, nebo 2-1 vytáhnout kartu. Mně přijde tohle to tam nasadit jako docela dobrý nápad, ne? No, když myslíš. 5, má své zdraví úplně. Jo, tak to je. 5, no. Tak to zakouzlej. Tak. Tím pádem je tenhle jste schopný tohle pobít, totálně. A vlastně neměníme tohle, protože nemám žádný obránce. No, až byl levnější než ten jeho, ne? Nebo nebyl? 3-3? Nevím, ale nějaký obránce by se hodil. Máme nějaký obránce. Zlikviduje nás teďko. Asi jo. Zkráňovat. Škoda. Pořád máme ještě přítomnost na hracím poli. To přejde nebo. Máme docela hodně, bych řekl, vykouzlovacích karet v našem deku. Nemáme skoro žádný taktický, až na Hellfire. Který nám asi proti Paladinovi moc užitečný nebude. No ale konečně si bude moc bouchnout, přišel nám Hellfire. Škoda, že tohle nemáme teď na ploše, ale budeme mít. Tohle ty dvě tady dáme. Můžeme. To si ještě necháme na nějakou závěrečnou. Nějaký závěrečný překvapení. Tak. Takhle, že nám docházejí karty, to je trochu problém. Takže tyhle rozhodně zautočíme. A nebo to, co uděláme s tímhle. Utoč. Necháme si toho jeho, aby ho mohl posílit. Cvičnej terč. Stejně nás rozmašíruje. Si jo, no. Hellfire to jistí. To ale jede na všecky. To vymydlí všechno tady, no. No právě. Tohle přežije a tohle taky. S tím štítem. Co dělá ten druhý zleva, vpravo? Nic, jenom stál ten málo. Druhý zprava. Když ho zabijou, tak se něco jiného vylíhne. Tak se tam dělá. Pěkný. Co jsme dostali? No, třeba tohohle našeho. Škoda, škoda. Myslím, že přišel čas na tohle. Tak to dej. Tak, ruleta, jedem. Dobrý, no. Ta solidní bych řekl. A teďko tenhle ten střílí kdykoliv něco vykouzlíme. Takže teďko si vystřelí ještě. Já se, že stojí dvě. Že jo. Vytáhni kartu. Zabijem to s tomhle s tím, že jo. I fight. A zase jo, to je docela dobrá. A utoč. Utoč mi dokud můžem. A kartu asi dáme, protože nám docházejí karty. Takže někdo z našich přežije další kolo. Jestli ne, tak bude Hellfire. Tohle efektivně posílí o dva všechny naše. A to by měli... 7, 4, 5... To bychom ho zabili, kdyby teď nasadil obranu. Tak to myslím, že ti jako radost neudělá. Obranu nasadí, no. Jako. Všichni naše jsou pěkně načatý. Cházejí nám karty, ale naštěstí jsme várlo, takže z toho se můžeme dobrý zatím. Nic nebezpečného. To přijde. Nic nebezpečného. Už má ještě má 3 many. Hlavně ne žádného obránce. Když nám obránce, budeme spokojení. Kolik budeme? 8 many, takže to nám na všechno nevíde. Výborně, takže jsme vyhráli. Já myslím, že jsme vyhráli, ne? Má nic z toho charge. No a dokonce tohle. To tam fouknu, ne? 2, to mám vyjde mana akorát na to. Vidíš, teďko ještě výborně se trefuje. Jenom ty okolo stojící. Takže to nevím, jestli nám vyjde, ale možná jo. Když bude to na ten střílet pěkně, toho nech, střílej na šéfa.
kolostojící. Tak vyjde to. 15. Vyjde, ne? Vyjde. Přesně, přesně. Vyhráli jsme. Jo, první náš souboj v aréně a vyhráli jsme. Ne, že by to bylo nějaký jistý vítězství, ale ještě to jistilo Hellfire, takže kdyby moc byly tři, tak příští kolo bychom to zvládli. Dobrý. Ale navíc jsme si splnili nějaký quest, jak to tak vypadá. Takže zase příště. A učíme se.